Já jsem Honzu Štípka poznala později než jeho stavby, což byla moje tradiční zkušenost. Já jsem viděla dům, napsala jsem o něm a autor mi zavolal, buď že jsem úplně blbá, nebo že se mu to líbilo. Honza mi zavolal a říkal, že ho to docela zaujalo, že se mu to líbilo, že samozřejmě spoustu věcí nevím, ale nic mi nevyčítal. Ukázalo se, že to je architekt vlastně velmi otevřený, velmi kamarádský. Možná se dá říct, že toho na první pohled jakoby nepostavil tolik, ale třeba budovu bývalého ministerstva výstavby a techniky, teď zrekonstruovanou jako Kubix, jsem považovala ve své době za jednu z nejúžasnějších staveb, kterou Praha dostala. O té komoře mám pocit, že mluvil už před rokem 89. Potřebujeme komoru, protože Svaz architektů je instituce úplně jiného typu a nemáme tu profesní. A ty projektové ústavy si s námi dělají, co chtějí, architekty neberou vážně, architekti potřebují komoru, takže on vlastně plynule pak přešel do toho, že ji začal prosazovat ve chvíli, kdy to bylo možné. A možná někdo by to bral, že to tak úplně není, ale myslím si, že bez Honzy Štípka by vznikla třeba o rok, o dva později. Sídlo Pragoprojektu na Ryšance se vlastně stavělo asi 20 let, což bylo naše dospívání. Když dělal tuží na pauzách, tak to sušil cigaretama. Protože ty tuže byly poměrně nekvalitní, takže to je asi první styk. To bylo pořád, no, to jako, já nevím, jsme se ptali, co to je architektura, protože jsme v tom vyrůstali odkud. Nepatřil k těm, kteří by bořili hranice stylů, slohů, kteří by experimentovali. Dělal kvalitní, poctivou, báječnou architekturu, která vždycky vycházela v rámci tehdejších možností vstříc požadavku investora a svědčila o tom, že má velmi dobré zázemí a je to velmi vzdělaný a citlivý architekt, který ví, co se kolem něj kde děje.